mám, v duši to mám, omámený na čas neutichá. Dovolte, abych vám představil našeho jediného vzácného hosta, chlapa, kterýho všichni podporujeme v kandidatuře na prezidenta tohoto ztraceného státu. Je to Karel Schwarzenberg z Jirbies! Jaro je už 23. Tady to sluší opravdu oslavit. Ale mimo toho má někdo ještě něco jiného dneska 23. narození. Někteří už to zapomněli, někteří to nepamatujou. Máme 23. narození naší svobody. Ta se narodila stejný den. Všetko dobrýho. Since you used it, found my way.